Hezký den. Dneska ráno jsem se probudil s pocitem, že všechno stojí za hovno. Cítil jsem se úplně sklíčený, uzavřený, sevřený a nevěděl jsem, co s tím mám dělat. Říkal jsem si, že jo, bude skvělý víkend, tak si ho přece neskazím tím, že se budu cítit blbě. A pokud jste četli včerejší e-mail, tak jsem vám popisoval právě to, že se vám může stát, že se probudíte, že jo, už o víkendu s nějakým divným pocitem. Takže jsem si sedl a začal jsem vnímat, co vlastně cítím, co se děje. Uvědomil jsem si, že se koncentruju na špatné věci, které mi způsobují ten nepříjemný pocit, sevřenost, strach, prostě stres z toho, co bude a tak dále. Měl jsem chuť všechno zabalit, jo, však to možná taky znáte. A když jsem se nacítil na ten pocit, tak jsem začal vnímat právě ten hlas, který vycházel zevnitř, který mě táhl k tomu, běž natočit vedenou meditaci otevření srdce, která je součástí programu vedených meditací 2.0. A tak jsem šel natočit tu vedenou meditaci, už jsem se cítil lépe a vlastně díky tomu, že já natáčím tu meditaci způsobem, kdy medituju vlastně s vámi, když tu meditaci natáčím, tak jsem už na začátku se cítil mnohem uvolněnější, protože jsem se spojil se sebou, spojil jsem se s tím přítomným okamžikem, uvolnil jsem ten pocit, uvolnil jsem své tělo a hnedka jsem začal cítit, jak se více otevírám. No a postupně v té vedené meditaci pracujeme právě s vizualizací a pomocí vibrace otevíráme naši srdeční čakru. A krásně jsem se otevřel pomocí této vedené meditace. Bylo mi pak mnohem lépe. Cítil jsem, že jsem v souladu se sebou, že jsem v souladu se životem, že prostě jsem v tom proudu. Zase mě ten pocit vlastně vždycky, když se cítíme jako na hovno, tak cítíme, že jsme jakoby vlastně mimo proud, že jdeme jakoby špatným úplně směrem. A my, když si uvědomíme, co se děje, a pak pomocí třeba nějakých takových technik, jako jsou vedené meditace, se sladíme se sebou, tak jak kdybychom naskočili do proudu života, zase nás ten táhne život jako dopředu. A vždycky, když máme srdce otevřený, tak se staneme magnetem na ty všechny pozitivní věci. Pokud se v našem životě snažíme naše vize, záměry, cíle manifestovat na úrovni naší hlavy, že máme tuhle oblast uzavřenou a snažíme se to vymyslet, co máme dělat a co je ten správný krok, tak častokrát se cítíme frustrovaní, zmatení, děláme spoustu chyb, protože nemůžeme vnímat ten náš vnitřní hlas, naší intuici. A když uvolníme ten pocit našem srdci, když otevřeme své srdce, tak můžeme vnímat právě ten hlas, co nám říká, jaký je ten správný krok a necháme se takhle vést právě tím životem. Takže tahle meditace mě pomohla právě se uvést do souladu se sebou, do souladu s životem, dostat se do proudu právě života. A díky tomu vlastnímu prožitku a té vlastní otevřenosti pomocí té vedené meditace jsem cítil inspiraci, že vám chci tuhle vedenou meditaci dát jako dárek zdarma, abyste prožili, abyste ochutnali to, co jsem zažil dneska já. A věřím, že vám to zlepší den a že když se ráno třeba probudíte s nějakým divným pocitem, tak vám to pomůže změnit trajektorii vašeho celého dne a pomůže vám to uvést do souladu se sebou, pomůže vám to právě otevřít vaše srdce. A i když je tato vedená meditace součástí placeného programu vedených meditací 2.0, tak ji máte možnost právě zkoušet nyní zdarma. Nahoře nad videem máte počítadlo, kde vlastně vám se odpočítává čas, dokdy máte možnost tu meditaci vyzkoušet zdarma. A také jsem upravil vlastně díky této vedené meditaci ještě nabídku na program vedených meditací 2.0, který máte možnost získat se 45% slevou. Pokud chcete více informací, tak dole pod videem máte i odkazy, kde se dozvíte více o tomto úžasném meditačním programu. A já věřím, že vás na to meditace inspiruje vstoupit do té celé společné transformační cesty, která vás čeká celkem 22 vedených meditací, které jsou naprosto úžasné, stejně jako tato vedená meditace. Že moje inspirace je dát vám ochutnat tenhle prožitek pomocí té vedené meditace a věřím, že já vás tím inspiruju do vašeho života žít s větší otevřeností a že vás také inspiruju vstoupit do toho programu vedených meditací. Takže užijte si meditaci, věřím, že vám to zlepší váš den a pro ty z vás, kteří se do toho programu rozhodnete vstoupit, se na vás těším u prvního videa a u první vedené meditace.